Takže vás tu zdravím u dalšího pokračování na Dishunter. Myslím, že to říkám správně. Minule jsem skončil s Dead. Ti, co to zkoukli, tak vědí. A dneska máme jít na ples. Jestli se já nemýlím. Ale řekl bych, že se nemýlím. Pak máme runu. Tamhle je runa. Nemáme kosti třas. Uvidíme, jak to půjde. Za mikrofonem je Zdec 12. Ale dneska to bude nejspíše akce, action, akce. Takže... To chtělo temný zrak. Večírek. Jestli se tam dostanu. Auweis. Jí se dalo vyskočit. Ah! Failím. Lidi, failím. Já plavu na stejném místě, ach ne. Vylíst. No je to tamhle. Co jo? Zdali pak tam doplavem. Jo, nepoužije srdce. Metru, jo. Tady jsou jenom tři malé runy. Bude velmi těžký tohle. Takže to máme jít. Večírek paníčky. Chodějí ty bobři. Ne. To se nedá. Proč je to tak daleko? Uuu.
bude veselo, jestli přepadnu. Oh, tamhle je další. Já se bojím. Think you'll get your own squad after what happened last night? Indeed, I believe so. Jak se tohle to ničí? Aha. Kolem. Bojím. Jau! To asi nedám, lidi. Zkrátka by to nebyla. Au. Krysy. Nebudu ho uklízet. On je poblil. Fuj, tady byl. Jsou nakažení. Nebudu, kamaráde. No, tady je klid. Jinak dítě se mi zbudilo. Ještě jedna. 98 metrů. Nejde to jako komínem? Třeba Santa Claus chodí taky komínem. Takže kudy z nudy. To je všechno. Oh, tam jich je. To mi nedá. Ale to jsem nechtěl.
ten to najde. Kudy? Co jsem? Jsem můžu. Jsem taky. Nevidím. Jo, tak to chce změnu. Spávací šipky. Mám dvě. Wow. Má hlavu jak pytel od banánu, co to je? Jsou spojenci. Jo. Už jsem ho chtěl picnout, lidi. Yes. Je to pravda, že Lord Thoron Pendleton je tu zprávu. Pendleton? Nějaký zhulenej pohašiši nebo počem. Pendleton is a gutless lying sack of shit. I hope he's paying you well for this. Tak jo, já si to tady lidi uložím. Radši. Tak. A co teď? Máme ho následovat. Hurry up, and let's see what you're made of. Lord Pendleton's representative will select his weapon. Co tam máš? Skřínka s pistolemi. A contest of honor will take place between this anonymous gentleman acting for the challenger, Lord Trevor Pendleton, and Lord Shaw, the challenged party. You will each proceed to the marked positions and remain facing away from each other as I count down from three. Souboj. May then turn and fire. Dostal jsem rukavici. Zabiju toho blázna, můžeme odejít. Promiňte mi, lorde. Počkej, já si mám stoupnout asi sem, ne? Co je, zase mám otočit? Stop. Stand right there. Three. To umřu. Dobře. Jo, já bych tam měl zůstat, že jo? A další mrtvého hosta, co my víme. Uhu. To prodají na to, na součástky, jo. Já nechci zbraň. Ach jo. Takže zneškodní lidi. Hrať se do hospody Hotspit. To můžu udělat potom. Takže paní lady si naposled zatančí. Vylepším si skok. Stínové zabití. Všichni nepřátelé v okamžiku smrti promění v prach. Tak třeba takhle. Nepříjemný cíl. Nepřátelé tě při střelbě v palení. Často minul. Živá voda. Chybný mechanismus. Jak oni se sundávají ty amulety? Velmi vzácně. Takhle.
až po další době. Smrtelně na pětím z kašenci, možná si dáme tohle. Tak jdeme dovnitř. Bail Leový. No, já si jdu zatančit. Dobrý den, vítám vás na plese. You sir, with the hand tattoo. Put those weapons away, unless you feel like tangling with the watch. Jo, jak to mám sundat? Počkej, tak si tam dáme třeba zpomalení času. Jak se schovávají zbraně? Říkám, že moc ty many nemám. Sežerem, stloustnem. Kde pak máme náš cíl? Should we gather for whiskey and cigars tonight? Yes, of course. Seberem všechno naše. Želatina. Co to tady máš? Anything you need, sir. Jo? What can I get for you? Nic. Nechci. Ne, piano. Musí zahrát, ne? Jsem virtuos a všechno dohromady. Je ten blbej taneční sál. Yeah. You, a gentleman? I'll have you know I'm as gentle as I need to. Jo, tady bude prachu. As I think I've proven. I told you not to bring that up. There's a great deal I could offer you. Don't be silly. Kradu tě, nebo kradu tě. What if I said I could get you out of the city, away from all this, to Sir Cronus or further? I don't believe you. Já tam nechci tohle. No, bej tohle. We should talk further, but not here. Excuse me. Oh, leave him be. It's a party. Uděláme veselo, lidi. To jsem nechtěl. No, ale tak teď už je to jedno. Au. Joup. Tak repec. Takže jo, jedem na novo, no. Počkej. Doufám, že se mi ten fail zase nestane. A taky, že sem někdo nepůjde. Jo, to je ta místnost. Tam zatím nepůjdu. Oh, jde se souložit. Tak nic, no. Třeba trošku sexu. Počkej. A 28 metrů jedna runa? Kudy se tam dostanu? I say nothing against the Lord Regent.
Tady to není, lidi. Si ty prachy. Do you know they've dug down and found the ruins of another city under this one? Before the over. Excuse me. Počkej, že to je ven. Jo, jo. You sir, with the hand tattoo. No guests past this point. To jste nesmí. Vážně. A já nejdu tam. Put that away and leave, or I'll have to do it. Jo, jo, vítám v domě. Co není pro mě, vítá v domě. A už krtím. Snad ho někde tady budu moc uklidit. Tady. Tady by to mohlo být dobrý. Já chci runu. 29 metrů. Tak kradem, kradem. Aby mě mohla tady vidět, mohl by být průštvih. Ona kouří. Co to je? Schnilá slepice? Nějaká zmutovaná. Jo, strašidelný. Pojď, já tě vezmu ze zádu. No, trošku sexu by nevadilo. A tady asi můžu chodit normálně. Jo. Hele, žralok. Asi. Co je? Do kelu. Já vás nestihnu všechny. A je to zase v čudu. No já si to tady teda jednou uložím. Ne! Já jsem troll. No nic. Až budu vevnitř. Tak vám dám vědět. A nebo to zkusíme rychle. Dobrý den. Musím odlákat. Jo, já vím, že jsem hosti nesměj. Díky. Pojď. You look like you're up to no good. Já se ti nezamlouvám. Jo, co to je za opici? Welcome to my party. Jde na večírku. A hlavní postava. Tak jo, tak to uděláme jinak. Ještě pardon. Takhle jsem to chtěl předtím udělat, ne nahrát. No. Zkusíme to rozjet, no. Lady! Máme jí zabit? Zneškodní Lady bylo volitáné rozhovorem, zase zjistíš informace. Zjistí, ve které převlékuje tvůj cíl. Tak to už víme, že? Jako docela slušný zadeček. I'll have you know I'm as gentle as I need to be in any given situation. As I think I've proven. I told you not to bring it up. Go ahead, help yourself. I take everything I can catch. Nikde, nikdo. They'll never miss it.
Vlastně všechny nestihnu. Co to je? Co tady budeš číst? Všichni koukaj. No, tak už si spočetla, holka. Co je, ohřejváš se? Tich. Jak umíš zavírat? Doufám, že se můžu. Jo, neboj se. Jenom si zasouložím. Můžu se tady pohybovat? Asi ne. Nebo jo. Co tady budeš chodit dokola? Na lustr by to šlo, no. A já potřebuji nějaké klidné místo. Takže ona je nahoře. Takže zase, jak jste viděli, tak ten strážnej nebo ten její ochránce, nebo jak bych to nazval, to tam hlídal. Nikdo se nedívá? Kurňa. Počkej. Tak. To bylo pěkný. Au! Počkej, já si taky na tebe vezmu. Tak. Jo! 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 Hoří! To, co to je? Ono mi to krade. Zdraví! Ježiš, koté lidičky. Joj! Joj! Nemám money! Nemám nič! Takže takhle. No, a je to. Fish base. A já se odsaď budu muset nějak vykradnout, tjo, což bude velmi těžký. Nahrát, načist. Nerád ukládám, ale koukám, že to asi jinak nejde. No. Ty tu nejseš? Jo, tak běž pryč, kámo. No, díky. No, na mě nekoukej, já tu nejsem. Dobrý. Se podíváme, jestli v zakázané oblasti, jo? Si na to vezmem kachnu. Co myslíte, přijde sem? Tady asi nikdo není. To je nádhera. No. Se napijem. Sklenica. Tohle funguje taky? Jo, fakt. Je vymakaný. Můžu se schovat na nebesa asi ne, co? Je vision tady. Jo, ale tamhle máme svůj objekt. Což bychom potřebovali tady.
Jak viděli jste, tak měl nějaký fukar, abych se k němu nedostal. Nebo jak bych to pojmenoval, prachy žádný. Budem platit vodu. Tak. Otvora si koukám, nepůjde nahoru. No nic, no. Nechci ven. Takže nejkratší asi bude utíct tudy. Ale... což... bude velmi zajímavé. Tomu měl vzít asi bouchačku. A nebo to házet granátama. Co myslíte? Ne, tady nikdo není. Joup. Že tam je? Není. A tam máme paničku. What most people don't remember is... musím najít nějaký lepší způsob, jak se odsaď dostat. Tamhle voják. To nebude nic extra. Ten je otočený, ale kouká dovnitř. Teď se schodí jinak. No já i kuchnu asi. Tak a rychle pryč, lidi. Go to me. Teď bude zdrhačka. Splnil jsem to, nesplnil? Jo, splnil. No. Sice jsem moc nenahrál. Teď se musím... no tak já se do tebe netrefím. Au! Já na vás jebu. Nope! Jo, tak tohle bude zlo. A ne, ne, hoši. Já to tam mám. Jajej. Dobrý. Zkali jsme nějaký čas. No tak proč nehoříš? Tyhle budou všechny elixíry. Ještě někde někdo? Fuj. Jo. Já ti nic neudělám, já jsem hodnej. Teď se musím dostat za Samuelem. Cože? Večírek, nechci na večírek. Já chci domů. Já to nemusím. Vrať se. Zneškodní Lady Bellovou.
zjistí, ve kterém převleku je tvůj cíl. Já to neudělal. Lol. Tak jo lidi, já se tady s váma rozloučím. A příště budeme pokračovat tady. Mějte se.